Hezký večer po sobotním utkání 6. kola fotbalové národní ligy, kdy jsme tady na Zlínské Letné přivítali sobě hosty fotbalový klub Baník Sokolov. Já vítám tady na pozápasové tiskové konferenci hostujícího trenéra pana Daniela Šmejkala. Dobrý den. Dobrý den. A jeho zlínský domácí protějšek Martin Koupě. Pěkný večer. Dobrý pozdní podvečer. A poprosím samozřejmě oba trenéry, aby zhodnotili dnešní utkání, které tady skončilo nakonec vítězstvím domácího mužstva 3-0 a nejprve tedy hostující strana, tedy pan Šmejkal. Tak já musím říct, že se nám nepovedlo do utkání, my jsme se na to připravovali, upozorňovali, ale samozřejmě do 15. minuty jsme inkasovali, soupeř si vytvořil další 200% šance. Myslím si, že nám do 25. minuty to trvalo, než jsme se trošičku zvedli, pak jsme se malinko, bych řekl, nadechli, i jsme si vypracovali jednu dvě příležitosti, které se nám nepodařilo proměnit. Myslím si, že do druhého poločasu jsme nestoupili špatně, ale když bych řekl, že jsme se trošku nadechovali, tak soupeř nás potrestal po naší hrubé chybě. A pak už měl utkání pod kontrolou a myslím si, že vzhledem k těm okolnostem, co jsem řekl, že vyhrál celé zaslouženě a gratuluji. Děkuji tedy za úvodního hodnocení trenéru Sokolova. Teď poprosím ještě hodnocení z domácí strany. Já myslím, že tady kolega zhodnotil tak, jak bych to asi zhodnotil já. My jsme do 25. minuty hráli velmi dobře, hráli jsme agresivně. Vypracovali jsme si kromě té vstřelené branky další dvě, tři příležitosti, které jsme bohužel neproměnili, mohli jsme ten zápas rozhodnout daleko dříve. Pak jsme měli takovou slabou 10-15 minutovku, kdy nás soupeř ohrožoval hlavně dlouhými auty z pravé strany přes pravého obránce Blaška. No a druhý poločas si myslím, že jsme měli víceméně kromě dvou situací před naší brankou pod kontrolou a myslím si, že naše vítězství mohlo být v dnešním utkání větším rozdílem. Myslím si, že samozřejmě to utkání bylo ovlivněno terénem, počasím a troufám si tvrdit, že nechci snižovat výkon hráčů se samozřejmě Sokolova, máme k tomu samozřejmě respekt, ale myslím si, že jsme se s tímhletím terénem více vypořádali a byli jsme více agresivní, byli jsme víc bojovnější a víc jsme zatím vítězně šli. Takže děkuji taky za hodnocení ze strany domácího trenéra, pojďme k dotazům. Kutík z Malé Fonty, zeptal bych se hostujícího trenéra, já jsem vás tady viděl minule na poháru. Ano. To se byl podívat, ale to byla asi docela zbytečná cesta, když se podíval, jste se podíval na tu cestu, která byla minulá a teď. A tak zbytečná určitě nebyla, já si myslím, že Zlín hraje přibližně pořád stejně. My to víme, ale samozřejmě to je jedna věc, když jsme se na to připravovali a realita je věc druhá, takže tak to je. Když mě zaskočilo, než to v té sestavě, třeba ten chorvatský hráč? Ten nás jakoby zaskočil, neznám ho, takže musím říct, že jsem ho před utkáním neznal, ale myslím si, že by to byl problém, to nerozhodlo. Aby se ptal domácího trenéra na toho Žbuliče, jestli by mohl zhodnotit jeho výkon, jak se mu líbil. Tak pokud vám dá hrát dvě branky, si myslím, že musíte být jako trenér spokojený, když ty branky rozhodnou utkání, ale myslím si, že bude on velkým přínosem hlavně herním, protože je agresivní, má rozehrávku, má souboj, má střelu, má výskok, takže já jsem s příkladem takového hráče spokojený, jako takového hráče jsme herní. Co dělal pro to, aby vám třeba neutekl jako Rodan? Tak já doufám, že to bude lépe ošetřeno a že ten hráč tady zůstane delší dobu, přestože asi se zdá, že to je hráč, který má perspektivu asi na velký fotbal, ale já doufám, že pomůže Zlínu do dvou let k tomu Kyžinovu. Tam si máme ještě nějaké další dotazy. Prostě čeká volná cesta, domů tě nezdržujeme. Bude to tedy vše, tak poděkujeme za účast na zápasech po zápasové tiskové konferenci. Hostům popřejeme bezpečný návrat a šťastný do jejich domovů, hodně štěstí do dalších kol a na vás se budeme těšit za 14 dní proti Frýdku Mistku opět v sobotu v 7 hodin v podvečer.